Hradní prostory českého Šternberku hostili 9. ročník filmové přehlídky Noir Film Festival, který nabídl 5 dní plných projekcí amerických temněladěných filmových klenotů ze 40. a 50. let. Hlavním motivem byl boj proti předsudkům. Že uvádíme americké snímky 40. a 50. let, které se vztahují k otázkám antisemitismu, xenofobie a rasismu. A také máme programové sekce, které jsou zaměřené na vyrovnávání se ztrátou paměti válečných veteránů a tak. Protože to jsou vlastně všechno témata, které v té americké kinematografii těch 40. let velmi rezonovaly a které jsou nejvíce napojené na ten žánr filmu noir, který je sám o sobě jako vlastně velmi temný. Jsou to taková ta temná dramata a kriminální a thrillery. Festival letos nabídl na 35 snímků a kolem 50 promítacích časů. Smyslem festivalu je umožnit divákům a fanouškům tohoto filmového žánru podívat se na snímky, ke kterým není jednoduché se dostat a které se u nás třeba nikdy nepromítaly. Často ani u nás v té době nebyly v kinodistribuci, často ani nevyšly u nás na žádných nosičích, a takže vlastně my se snažíme objevovat zapadlé klenoty a zpřítomňovat je vlastně nadšenému publiku, protože těch fanoušků a faninek tohoto žánru je hodně. Festival podpořil také Středočeský kraj. Podle vedení jsou tyto akce vítaným zpestřením a možností, jak kvalitně strávit letní pobyt v kraji. Děkuji pořadatelům, že se nezalekli doby covidové a festival na tomto novém místě uspořádali. Věřím, že oblast Posázaví bude díky tomuto festivalu do budoucna spojována nejen jako lokalita zaslíbená pro trampy a vodáky, ale i příznivce kvalitní kinematografie. Letos se festival konal v areálu hradu Český Šternberg poprvé. Dřívější ročníky mohli lidé navštívit náhradu Křivoklád nebo Kokořín. Podle organizátorů jsou právě hradní kulisy to pravé, co filmový festival krásně doplňuje. Příští ročník se tak opět odehraje na hradě Český Šternberg. Jan Varga, Televize Praha.